Jmenuji se Lukáš Matějček a jsem zakladatelem české značky Begint. 19. jsem strávil 4 roku v Indii. Nohy mě zavedly do pouštního města Jaisalmer, kde jsem potkal Inda, který mi na počkání, přímo přede mnou, vyrobil kožený batoh, který jsem si poté dovezl domů. V Česku mi batoh byl nejen ozdobou, ale i každodenním společníkem. Prožil toho se mnou opravdu spoustu. Často mi ho kamarádi chválili a já čím dál tím více cenil jeho kvalitu. Nedalo mi to? Vyhrabal jsem schovanou vizitku, kterou mi dal Denis tehdy v Indii, vybral všechny úspory a objednal si 10 různých typů batohů. Nakonec jsem vybral 3, které jsem otestoval a nafotil. Okolí projevilo zájem a proto jsem nečekal a zadal do výroby další kusy. Tolik o zrození značky jménem Begint. Spoustu jedinečných momentů ti přeji já, Lukáš a tým Begint.